V domově seniorů svaté Hedviky v Kravařích si místní klienti užili brejličkový bál. Je dobře, že naši lidé v domově také prožívají masopust se vším, co k masopustu patří. Myslím si, že se z toho i těší a radují. Radují se z přípravy a radují se potom už na ten ples, na ta setkání, na hudbu živou se hlavně radují a také na tombolu. Každoročně zde pracovníci vymýšlejí originální téma, kterému podřídí výzdobu, ale i doplňky návštěvníků. Letos děvčata připravili ples brejličkový a fakt jsem žasla nad jejich nápaditostí, jak to krásně vyzdobili. Měli plakáty od optiky, tady paní Filipové, a s takovou vtipným komentářem, no mají to zase super, super, musím je moc pochválit. Těžké chvíle. Co si počnu bez brýlí? Kdo mi ukradl moje brýle? Ať ho osud si trestá málo. Vždy je akce doprovázena také výborným občerstvením a ani letošní rok nebyl výjimkou. Co patří k plesu na Hlučínsku, je určitě krepla neboli kobliha, takže máme výborné koblihy plněné pudinkem a dobrou borůvkovou marmeládou, jako vždy od paní Jařabové. Máme napečeno, budou chlebíčky, bude bohatá tombola. Pozdravit hosty přišel také starosta města s očekávaným doplňkem. Horší je to, že už na to nevidím jako teď, jo? Tak právě proto jsem si vzal ty brýle, protože to je brejličkový ples a moc jsem to nevylepšil, protože vstup, jak jste se mohli podívat na dveřích, je 4 dioptrie a více. Já mám 0, ještě jarní brýle a dneska nasněžilo. My jsme zvlášť rádi, že zase můžeme u nás po nějaké době přivítat pana Leo Richtera s jeho harmoniem, protože jestli dá Bůh, tak letos oslaví 86 let v červenci. Přišlo to tak znenadá, že takovýto šikovný senior nám tu dneska hraje zase na plese a zpívat bude zase pan Josef Václavík. Výborná akce, já si myslím, jako každý rok. Jednou to je pyžamová party a bal, jednou je to papučový bal, brejličkový. Až to bude nějaký bal, kde bude chybět nějaký orgán, to jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Takže zatím to máme v takové veselém duchu. Výborná akce a tímto bych chtěl opravdu poděkovat všem, kteří se o to zasloužili, a paní ředitelce a personálu, všem, kteří na tom mají a dali ruku k dílu. Z Kravař, Markéta Jiníková.